Druhý den našeho pobytu na Oravě v pondělí 29. července 2019 jsme měli v plánu navštívit Oravskou lesní železnici a rozhlednu Trchovnica. Na dnešní den jsme si také nadělili trochu více jízdy na skútru po Oravě. Za dnešek jsme najeli asi 158 km, takže nasedat a vyrážíme. Z Dolného Kubina, kde jsme byli ubytovaní, vyrážíme hned ráno po snídani směrem na Oravský podzámok, Babín, Lokca, Zákamenné a první cíl dnešního výletu Oravská lesní železnice, stanice Tanečník. Ze stanice Tanečník je možné se vydat vláčkem na vyhlídkovou jízdu až do vrcholové stanice Sedlo Beskyd. V čase našeho příjezdu už byly místa ve vláčku vyprodané, takže jsme si zakoupili jízdenky na další jízdu, která měla být zhruba za 2 hodiny. Čas čekání jsme strávili nahlédnutím do muzea, které dokumentuje život lesní dráhy. Thank you.
Iba dodám, že železnička minulý rok oslavila krásnych 100 rokov, keďže postala v roku 1918 a to je za pomoci talianských vojnových zajacov z prvej svetovej vojny a tým, že neskôr bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku, to ju vlastne zachránilo a vozíme sa po nej ešte aj dnes. Tu si teraz dáme prestavočku, takých 20 minút. Počas týchto môžete napríklad navštíviť našu vyhliadkovú väžu, je to asi 200 metrov nad nami, krížom cez zvuku je taký chodníček, ktorý vás tam dovedie. A takisto vás pozývam do tejto chalúbky, ktorá je v stanici. Je to vlastne taká expozícia tej tradičnej goralskej domácnosti, tam môžete vidieť, ako sa tu na bola kedy žilo. Nech vás ďalej zdržiava, nech sa páči, poďte si vystúpiť. Vo vágone s kľúčkami vám pomôžeme, nech sa páči.
Hej, rup! Jde ti to, člověče? To si ušívejte, to nastupování trošku důležitý. Po projížďce vláčkem na Oravské lesní železnici ze stanice Tanečník do stanice Sedlo Beskyd a po prohlídce rozhledny Sedlo Beskyd jsme pokračovali k druhému cíli dnešního výletu, kterým byla rozhledna Trchovnica. Takže ze stanice Tanečník jsme jeli na Lokca, zde jsme odbočili doleva na Náměstovo, Zuborhlava, Rabča a zde druhý a zároveň poslední cíl dnešního výletu, rozhledna Trchovnica. Cestou z Oravské lesní železnice jsme se zastavili ještě na oběd v restauraci Kohoutík. Je to jen kousek od stanice Tanečník, velmi pěkné a klidné místo, mají zde i penzion. Dá se zde docela dobře najíst za velmi přijatelné ceny. Navíc jsme dostali slevu 10% na jídlo, která byla v ceně jízdenky vláčkem, takže za nás super a rozhodně zde doporučujeme se stavit. Tak v této chvíli jsme u posledního cíle dnešního výletu, rozhledna Trchovnica. Moc pěkná rozhledna, velmi je lehce dostupná, dá se zde zaparkovat přímo u rozhledny, takže zde nejsou žádné dramatické výšlapy. Neplatí se zde žádné vstupné, což je super, a výhled je velmi pěkný, rozhodně tuto rozhlednu doporučujeme zařadit do vašich výletů.
Takže to je z dnešního výletu vše a můžete se těšit na další videa z naší letní skútr dovolené 2019 na Oravě.